tu kopřivu, jo? No neškrábej se ještě. Tak ohni se a já ti dám ještě jeden terč, jo? A nebo ho radši podrž, počkej. Aby jsme tady nedělali nějaký skopičiny. Tak a mám terče dva. Udělali jsme Honzíkovi ocásek, který mu zkrátíme, jo? Honzíku, stůj! Jo, já ti jenom ukrátím ocas. A až tam budeš mít takovýho chudáčka jenom, tak ti ho nechám. A teď se předkloň a drž doutníka. Takhle, a srovnej ho. Nekoukej radši na mě. Prosím tě, nekoukej na mě. Tak? A takhle, ano. Honzíku, jedeme. Ještě kousíček. Dobrý, výborně. Ty jsi odvážný kluk. Ani to nebolelo, vi? Dobře, že jsem tě neplakal. Takže. Ano, to je, tady jsem dostal příkaz posvátný tanec kolem zbytku. Tak jo, Honzíku, to je tvoje, dobrý. To už dej mamince. Tak. A teď vám to ukážu na koni. Stačí, nebudem to prodlužovat.